Krásný den přeji u rychlého souhrnu dnešního dění. Nejprve jsme vyráběli vlajky a aby jsme si je mohli vyrábět, tak jsme museli plnit nějaké úlohy. Za ně jsme dostávali herní penízky a za ně šli kupovat barvy a šablonky. Ty se pak stříkali na vlajky a vznikly tyhle ty krasavci. Odpoledne se hrály šachy, protože jsme očekávali déšť, ten ale nepřišel, takže tradičně proběhlo několik disciplín. Večer proběhl paprskový běh. A nyní ke všem událostem obrazem. Děti si za herní peníze mohly u obchodníka koupit právě jednu barvu. Chtěli-li barvu jinou, museli barvu vrátit a zaplatit si barvu jinou. Což byl samozřejmě problém, pokud chtěli tu samou, a nyní museli koupit znovu. Jednou z disciplín bylo přenášení nákladu přes uzavřený prostor. Takže například přenášení tak, aby se nikde nedotkli tělem. Látka se nepočítala. Tady už máme první šablonku a stříkání do všech rohů. Ještě ne. A trošku víc zapřed. Co to je hezky. A někde se tvořilo opravdu poctivě podle šablonek. Hezky se omalovávali. Tyhle z ty malé šablonky byly za jeden herní peníz. Odpoledne se hrály šachy. Sledujete turnaj, kterému říkáme otevřený, kde hrajou děti s LM nižším jak 1200. Postupně elově stoupáme po jednotlivých stolech. A samozřejmě v klubovně měli své místo, to je uzavřené. Trefili jsme se do okamžiku, kdy některé partie už byly odhráty a některé, jak se zdálo, teprve začínaly. Posléze následoval velký nástup a pokřik vedoucích. Festival vás vítá! Za chvíli už svítá! Protančíme celou noc! Tak to už je trochu moc. Kdo se nám skrývá pod maskou upíra? Je to snad šlechtický žebrácká špína! Léto hrad rádostí celý náš kraj! Tak až všichni víno maj, o barnet vyhraj! Sir Třešnička princezně pod oknem zpívá a Kůča s hrotem zápasí v blátě. Nikdo z dětí se zas neumývá a tak si tu pěju o kobaltí hnátě. Leto hrad ráj, hostí celý náš kraj, tak ať všichni víno maj. Nebo radši jen čaj. A na závěr něco z kultury. Sledujete namalované škrabošky vedoucích a první části dětí. A já vám děkuji za sledování, přeji krásný zbytek dne a u zítřejšího sestřihu na viděnou.